A volný. Tak, Čiko, nazdar. Ne, já nemám baterku! Bolí! Ne, bolí, ne! Sorry, jako. Bonnie nebo Chica? Napiš mi hnedka do komentářů, kdo je tvůj oblíbenější a já ti dám srdíčko na koment. Dneska si zahrajeme Five Nights at Freddy's Blood and Gears, což je další Five Nights FNAF hra, jak jsem slíbil v tomhle našem FNAFkovém srpnu. Takže hnedka hoď like na tohle video, jestli jsi v srpnu další FNAFkový videjka. Podej like za 3, 2, 1, dej ho tam. No jestli jsi viděl další FNAFka, tak hnedka teďka koukni do kartičky a jdem na to. 6 hodin ráno, pondělí. Ok, takže my začínáme už ráno v tomhle demo. Oh my god. Tak tohle je nejlíp vypadající FNAF hra. Hrozně mě to připomíná tu FNAF hru, co jsme hráli, takovou tu, jak jsem dělali ty burgery a tady tohle, jestli si pamatujete. Ne. Hey kid, it's me again. Hey, congrats on finishing your first night. Počkej, se po noci. Okay. I was wondering if you could do a favor for me. You'd be paid overtime. Dobře. Well, I've received some complaints about a certain game in the arcade. I believe it's called Freddy on the Run or something. Anyway, apparently the game starts freaking out after you reach a certain score, and I thought maybe you could try it out and figure out what's going on. Takže budeme hrát nějakou mini hru na takovém tom arcade machine, jak Pac-Man a takhle. So you're gonna pay me overtime to play an arcade game? Yeah, that's a funny way of looking at it. I suppose so. Yeah. Yeah, that's not the whole story though. You know, keep in mind Freddy and the crew may still be wandering around. What? I know Bonnie and Chica like to frequent that area sometimes. So Bonnie and Chica. Just stay on your toes. Oh, and here's a tip. Some of the previous guards have reported that the bots don't react too well to bright lights in their eyes. Oh, I see. Okay. If it gets too handy, you might try that. Kapu. Got it. Yeah. I guess I could do that. Ah, perfect. I really appreciate the help, kid. Thanks. I'll talk to you later, okay? Bye now. Bye. Okay, musím říct, že naprosto skvělej call, jakože ten dubbing naprosto úžasný, to jak to vypadá naprosto úžasný. Jak říkám, je to taková ta, připomíná mi to tu hru, co jsme hráli s tou pizzerkou, jestli víte, jak jsme dělali ty burgery a tady tohle. A jak jsem tam měl trošku beef s jedním nejmenovaným youtuberem. Cože? Mluvík vám editor tohohle videa, nikdo netuší, že jsem vám zde místo vsuvky na Mac řeknu něco, co je velmi tajné, 8.8.2024, tento datum buďte připraveni na to, co se stane. Kdyby náhodou to vydal dřív a byl zase nějaký problém, tak jsem tohle video točil 24. července, jo, abyste viděli, OK? Doufám, že to nevydá dneska. Takže ho schválně otestujeme. Funguje, děkuji, W hra. A to se vyplatí. Nějaký papír, to tady kliknout nemůžem a můžeme jít teda pryč. Takže si chápu dobře, tak tohle demo je mini hra, kterou budeme mít až po té samotné noci, když ji splníme. Což je docela funny. Oh, ok, to už hrajem. Počkej, left click flashlight. Máme mít k score 1983, jak jinak samozřejmě. Oh, počkej. Oh ne, já si musím dát do prčic. Já se bojím hlavně, aby tady nebyla ta Freddy a ta Chica. Já si musím dát anglickou klávesnici. Protože na Z-ko je jump, což je docela debilní. OK, máme to. O, já jsem už otáčet u toho, jak to hraju. No, já jsem, kámo, špatný v tom. O. Kámo, OK, oni takhle půjdou po mně. A počkej, mezerníkem to můžu pauznout. Ty musíš hrát a do toho je musíš flashovat. Tak to je pěkná blbost. Já jsem něco slyšel. No jasně. O můj bože. Já jenom, že mě dochází baterka, by the way, jo? O ne. O, baterka! Ok, takže baterky dostáváme v tomhle. A to se vyplatí. O! Aj, Chica. O, ty designy jsou creepy, kámo. Ty designy jsou hrozně hustý. Kámo, ta grafika vypadá skvěle. Jak se ta minihra leskne dole v tom arcade machineu. A já potřebuji víc skákat, já potřebuji víc baterek. 400 skóre a žádná baterka. Nazdar. Dobrý, Chica tady není. Dobrý, sebrali jsme teďka dvě baterky a musíme dát 1983. Oh, hello, yeah! Kámo, já jsem se otočil zrovna, když přišla. Jaj, bože můj. To si děláš srandu, jsem to chtěl zčeknout. Vypadá to, že vždycky udělají zvuk. Jo, vždycky udělají zvuk, když přijdou.
což je dobrý. Ok, ale musíme hrát víc, aby jsme měli tu baterku. Nice, máme další baterku. O, oh, čika, kamo, my se musíme klekat. To je dinosaurus na Google, když vám... Oh, to prčic, ne, já jsem to podělal. Čau. Tak já jdu. Čau. Já jsem to podělal, já jsem zmáčkl mezerník omylem a nejumpl jsem. Jaj, chudák. Máme 700 skóre. Já doufám, že tady budou další baterky, jinak jsem mrtvej. Jo, dobrý, jsou. Vypadá to, že vždycky, když se objeví, tak udělají zvuk, takže já budu prostě poslouchat jenom. Wow! I když mám trošku nervy, takže to radši zčeknu. Tak jo, dobrý, jdeme. Tak, Čiko, nazdar. Hrozně zajímavý nápad na minihru. A jestli tohle jako content navíc, co je po noci, tak se mi to absolutně líbí teda. To jako mega cením a těším se na plný release. Takže opět, jak u všech těchto fanmade na co hrajem, napište do komentů, jestli byste z toho chtěli plný video. A já doufám, že teďka, když mluvím, tak tady nejsou animatronici. Ne. Dobrý, tak jo, jako, hej, ale 1983 se zbláznil, ne? To je docela jako hardcore. Už nám tady lítá Čika. O, můj bože. O, tak to bylo těsný. A já tě slyším, já tě slyším. Dobrý, teďka je nějaká aktivní Čika. Bonnie vypadá, že chilluje. Ještě než budeme pokračovat ve videu, tak by jsem někomu chtěl poděkovat za to, že si pořídil mýho člena VIP. Chtěl bych sem poděkovat Matexovi, jsi totální frajer a zdravím tě. Díky moc za členství. No jestli ty chceš, aby jsem ti poděkoval a pozdravil tě ve videu, tak si pořiď moje členství VIP. No a já ti v jednom z nich následujících videí poděkuju, stejně jak jsem to udělal právě teď. Tak zpátky na video. Okej, okay, dřep. Pojď Freddy. A Bonnie. Nemáme baterku, kámo. Potřebuji z baterky. Tak, přeskoč to. Čika! Já mám jenom jednu baterku, kámo. Pojď. Baterku. Teď jsem nedostal baterku, už třeba 400 skóre. O ne. Mám baterku. Čau, Kobony. Další baterka, let's go. Ok, máme 12. Ne, Bonnie, ne. Kámo, nemám baterku. Já mám jednu baterku. To jsem podělal, já jsem dal mezerník omylem, dobrý. Dobrý, máme další baterku. Máme tam Bonnieho. On nám vzadu hraje ta. A máme Čiku ještě tady. Kámo, vy jste nějací agresivní už, baterka! Dělej, jak už se blížíme ke konci, tak už jsou agresivní hrozně. Dobrý, další baterka. Další baterka, máme plno. Tak, Bonnie nic, dobrý. Dělej. No, ne! Ne, do prčic. Já jsem to vyfnul, kámo. Co? Nepříjemný je, že mám jednu baterku. Já si myslím, že jsem asi prohrál, kámo. Leda, že bych dostal další teďka rychle. Ne, já nemám baterku. Bonnie, ne. Já jsem měl jednu, ale ona nestačila. Já neměl celou tu jednu. Já jsem asi blikal nějak blbě. Fuj, tak to byl hustý jumpscare, jak otevřel pusu. Kámo, já už jsem to skoro měl. Oh no. Máme tady nový pokus, máme plnou baterku. Teďka už to dám na první dobrou. Už mě z ty songy bude asi hrabat. Kámo, taková easy mini hra. Hello. Konečně baterka, kámo, let's go. To je hrozně stresující, já nevím proč, mě z toho úplně bije srdce. Já se z toho cítím úplně nepříjemně. Oh my god! Máme to! Oh. Co se děje? Nevím. FNAF 1 dead screen? O, oh, tam něco bylo napsaný. Oh, papit! To byl jako odraz za náma. Oh, ok. A nevím, co tam bylo napsaný, aktor, rychle editor, tam slow, ne? A máme tady outro, ok, takže tohle bylo celý demo. Já nevím proč, ale jsem z toho byl úplně mě z toho pumpovalo srdce, ty brdě, ono to bylo fakt actually docela těžký, jakože cool minihra, jestli je to po samotné noci, to mě to přijde jako skvělá minihra. Každopádně máme tady extras a máme tady rendery, takže máme tady Freddyho, toho jsme ani neviděli v téhle hře. Máme tady Bonnieho, ten nás jumpscarenul, máme tady Chiku a máme tady Helpy the Hamster a Plushies tady máme. Ok, takže Foxy tady není, to je zajímavý. A tady je, ale ještě asi není udělaný jako celkově do plný hry ještě to. Každopádně máme tady jumpscary. Yes, tohle jsme viděli. A máme tady ještě Chiku, ten Bonnieho je určitě lepší, ty brďo. Máme tady Making Bonnie, takže takhle se dělal Bonnie.
Nice, krása. A takhle se dělala Chika její cupcake. Yes, máme tady Chiku. Takže cool, máme tady takovýhle extras. Každopádně, až vyjde plná hra, tak ji určitě natočím, protože tohle se mě mega líbilo. Takže pro pana Fnafdej aspoň live!